Ahoj lidi, tady je Arnegal, zdravím vás tentokrát z videa tutoriálu a ten tutoriál je na farmu na led. V životě jsem ještě nikdy neviděl nějaký video na farmu na led. Teďko jsem zrovna čerstvě nebrouzdil teda po YouTube, že bych hledal farmu na led, ale napadlo mě to, tak to tady natočím. Tohleto video bude rozseknutý do několika částí. První část by bylo vlastně, to je vlastně tady to zapojení, to je bat switch, je to redstoneový obvod, tak se ho vysvětlíme. Dále druhá část bude tahle část, to je ten bat switch a místo, kde se tvoří ten led. A třetí část je vlastně druhá část celého tady toho skupiny a to bude konkrétně tady ten zásobník na led. Takže na všechny ty části bude vždycky zkrátka v popisku videa. Takže já vás rovnou teda vítám u první části a to je bat switch. Bat switch je velmi jednoduchý obvod do redstoneový obvod, který vlastně funguje velmi jednoduše a efektivně. Co mám špatně, ne? Já mám něco špatně. Staví se velmi jednoduše. Jde vlastně o to, že tady ten piston funguje na základě toho, že ty bloky kolem něj se mění. Tak ten nový blok, tak se vlastně změní IDčko toho bloku, třeba dejme tomu ze ledu, který má nějaký IDčko, se to změní teďko, takhle když už si zničím ten led, tak se změní na ID 0, což je vzduch. A vlastně tady tomu se říká, že se to updateuje. Update je jakoby správně vylepšení, nebo prostě změní se ten blok. A když se blok změní, tak vlastně to zachytí ten piston a vyšle vlastně signál redstoneový. Takhle funguje bat switch. Staví se velmi jednoduše, je piston vlastně s tím kamenem, dole, tady nemusí být správně díra, dole je torčka, nad kterou když přijede ten kámen, tak vlastně aktivuje ten redstone zde a ten se vyvede nahoru, tady už je jenom torčka, redstone a všechno funguje tak, jak má. Tak jo. A takhle teda vypadá ten bat switch finální, nic těžkého a já bych teda ukázal rovnou asi, já vám to ukážu, jestli to půjde s lampou, doufám, že to půjde. Teďko jste si mohli všimnout, že když jsem tam dal tu lampu, tak když ji rozbiju, aktivuje se, když ji zapnu, položím, aktivuje se. Stejně by to mělo fungovat, i když ji vypnu a zapnu. Jo. A tady to hlavně funguje, ježišmarja, já jsem posel. Tady to funguje hlavně tak, že jsem vlastně napájel blok vedle pistnu. Zkusím takhle spíš. Doufám, že to aktivuje teda tu. Jo, hele. Vidíte, změní se vlastně IDčko, to změní se ten blok a díky tomu se aktivuje ten bat switch. Dobrý, doufám, že teda po tady té ukázce chápete, jak funguje bat switch. Vždycky jde o bloky, které jsou v okolí toho pistonu, takže to ten, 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 ten a ten. Tak. To by byl teda bat switch a my se přesuneme na druhou část a to je teda část, která tvoří led. Že se pustíme do té stavby. Stavba je normální. Já teda tady vytvořím korítko, ve kterém bude voda. Tak. Tududu dom. Já nemám u sebe cedulku, co? To je škoda. Já to správně dávám tu cedulku kvůli tomu, aby nevytekla ta voda. No. A jako nemusí tam být přímo. Ne, tohle to správně nesmí stát. Teď mám korítko, ty postranní bloky, ty mě zajistí, že uprostřed se bude tvořit nekonečný zdroj vody, ale nesmí právě se z nich stát ledy, jinak to nebude fungovat. Proto samozřejmě tam nechat vodu a něčím ji zakrýt, třeba klidně sklem, můžete tam dát vlastně cokoliv, hlavně ať prostě není vidět z toho bloku na nebe přímo, vždycky jenom skrz nějaký blok. Tak jo, hala, teď vlastně, když jsem v tady té fázi, tak vím, že uprostřed se bude tvořit led a jinde ne.
Vrzneme sem ten bat switch a ten vlastně způsobí to, že jakmile se vytvoří LED uprostřed, tak změní se blok, což už víme, co znamená, a tím, že se změní blok, tak se aktivuje bat switch. To ještě není nic těžkýho. Tak. Šup, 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 šup. Torčka. Bat switch by byl. Tududum, tududum. Tak, funkční bat switch je. Teďko ale ten bat switch to je kvůli tomu, že my chceme aktivovat právě pisny, který odsunou tady ten LED pryč, aby se mohl vytvořit další LED. Ne, takhle, dobrý. V pohodě. Tady, na tady tom místě by pokud možno měl být pevný blok, protože LED se daleko víc tvoří u kraje rajů řek, kde je právě nějaký pevný blok, proto jsem sem nedal třeba sajnu jako cedulku, ale dal jsem sem právě ten kámen, protože je větší šance, že se vytvoří LED a prostě to bude fungovat i rychleji podle téhle teorie. Dobře, sem si dám teda tu cedulku, ať se mi tady líp operuje, budu makat s torčkama, ať vidíte. A vlastně já nemůžu dostat teďko teda za pomocí pisnu nikam ten LED, protože mohl bych ho dostat odsud pryč, ale nemůžu ho dostat za pomocí pošoupnutí obyčejným pisnem. Takže já musím jít dolů, tady odsud na chvilku odstraním tu vodu, takže se s ní bez ní se bude lépe pracovat. Přesnu jsem torčku a dolů vlastně šoupnu piston, tak. Aby mě netekla voda ten odsuť, tak jsem ještě šoupnu stone a tady mám cedulku, abych tam viděl a tam je stone, aby to neodtýkalo, že jsem šoupnu vlastně sticky piston a vždycky ten LED vlastně, jakmile to bude, tak to pak napojím tak, že ten sticky piston se aktivuje, vezme ten LED a pošoupne ho sem. Tak to bude se šoupat tímhletím směrem, takže já pak zničím i tady ten blok a navedeme teda redstone na ten sticky piston. Bude jednoduchý, já to nebudu navádět konkrétně na ten piston, ale budu to navádět na zdrojový blok pod pistonem, takže sem dám takhle dva repeatery, propojím to všechno s bat switchem a repeatery nastavím na maximum. Tak, super. Vezmu druhý piston, obyčejný, a potřebuju, aby když se sem dotáhne ten LED, tak já vám ukážu, co to schválně udělá. Píská mi tu netopír. Vypnu zvuk. Když teďko normálně... Šup, funguje to. Tak, teďko když mi normálně... jakoby se tady vytvoří ten LED a sebere se dolů, tak to udělá jednu hnusnou věc a to bude opakovačka. Protože samozřejmě ten piston dole má nějaký zpoždění a nahoře pak se aktivuje ten blok tím, že se tam vytvoří ta nekonečná voda, to je taky změna bloku, tak tím vlastně to způsobí to, že ten blok se bude neustále dávat nahoru dolů, nahoru dolů, nahoru dolů, nahoru dolů. A i kdybych sem dal negaci, tak prostě to nebude fungovat. Proto musím tomu zamezit a nějak rychle se postarat o to, aby tady ten vlastně, zase odstraním tu vodu, aby nějaký druhý piston ukradl rychle a i ten ledový blok právě tady tomu sticky pistonu. Proto je tady druhý blok, odstraním zase ten led, sem dám obyčejný piston a zase budu napájet cílový kámen, teda zdrojový kámen, prostě nějaký kámen, o který je upřený ten piston, a sem dám tři repeatery, spojím s redstonem, dva repeatery taky dám na maximum a jeden pošoupnu pouze o jeden, takhle. Tak, hele, takže v pohodě, v tuhle tu chvíli by to mělo fungovat tak, jak má. Já jsem pouze šoupnul led, protože kdyby tam nebyl ten led ze začátku, nebo klidně tam šoupněte třeba cobblestone, nějaký kámen, ale když by tam nebyl nějaký led, nebo kámen, tak vlastně by vytekla ta voda. Což vlastně ani, no, ono to nemusí být. No stačí, když se mi kopete takovou malou dírku a nezničí vám to ten redstone. Když sem šupneme vodu, sem taky. A tuhleto chvíli to vlastně funguje. Teď už by vám to mělo pracovat samo
voda se generuje. No má, takhle, ta nekonečná, v pohodě. V tuhle chvíli dejme tomu, že to zamrzne. A funguje to, ale zmrzneme jakoby další voda. A voda se posouvá dál a nahoře se může dále vytvářet nový a nový led. Ideální. Tohle to by byla první část, druhé části by to byl konec. A já se pustím teda do té třetí části. Třetí část je vlastně ten zásobník, protože aby mohlo vytvořit daleko víc ledu v té automatické farmě, tak samozřejmě sklízet to musím sám, tak se musím někde uskladňovat. Proto jsou dole ty pistony, které se odsunou, ono je to takhle uskladní hezky ty ledy, nebo ty bloky, uskladní je to po straně a no, tady se může dál vytvářet nový a nový led, ideální. Může tady je taková menší chybka, právě tahle, protože pistem dokáže tlačit ty ledy do určitý vzdálenosti, dál už to prostě nejde. Od toho si tady uděláme druhý backswitch, přímo na konci. Nevím teď, kolik je to bloků, já tady odstraním ten led, protože akorát blbne. Ne, já jsem zničil, pardon, já se omlouvám. Jsem zničil ten piston, to jsem nechtěl, to je opravdu nepříjemné. Šup. Zpátky. Tady se mi uničil redstone, no to nevadí. No, rychle nastavím. Šup, tak. Je to schválně 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Blok vlastně si tam postavíte ten sticky piston a nejenom sticky piston, postavíme tady zase butt switch. Šup, pochodeň, vedle pochodně redstone, takhle, takhle, hele, jsem torčka, redstone, butt switch by byl, test, funguje. A teďko to vlastně bude to fungovat tak, že jak já jsem dám ještě pistny, který odsunou kompletně celou tady tu lineu toho ledu doprava takhle, tímhle tím směrem. A bude to fungovat tak, že budu je posouvat odsud. Že jakmile prostě bude maximum ledu, který může být v tady té lajně, tak to poznám tak, že led se dotkne toho batviče na konci, tak to poznají, ten batswitch právě zareaguje a to tak, že vyšle signál. Signál se odešle do... Dobrý. Jo, aha. V pohodě. Nic se nestalo. Signál se odešle sem do pistnů a pistny posunou kompletně celou moji řadu vlastně ledů dál. Kde je chyba? Nějak to tady nefunguje? Bo funguje. Funguje. V pohodě, hele. Takže dejme tomu, že teď budeme simulovat zase, že ten led se vytváří nový a nový. Tak. A teď se vlastně, teď, jo, teď když dám další kostku ledu, tak ten led se posune dolů, posune se doleva. Bude to u toho limitu, kdybych se vytvořil další led, tak prostě už ten piston ho neposune, protože to bude maximum, co může posunout. A proto ten butt switch zareaguje a posune všechny ty ledy. Není v tom žádná velká věda. Tada! Ideální. Tady jsem měl první zkoušku, druhou zkoušku, to tady ten akorát nefunguje, to je jenom kopie. Jak vidíte, fungovalo to rychle. Když jsem u toho chvilku stál, tak opravdu to generuje ten led hodně rychle. Ale to extrémně. Tady ten je zničený, protože je vypnutý. Ale tenhle ten mám pocit zrovna celou dobu, co jsem natáčel, tak generoval. Takže efektivita je opravdu velká, pokud tohleto postavíte někde na serveru, kde se prochází hráči, tak ještě tím líp, protože vlastně všechno to může být schovaný pod zemí, akorát tady ten jediný blok na něj musí prostě být vidět z oblohy a musí být samozřejmě ve sněžném biomu, to jsou dva požadavky na celou farmu. Jinak ji můžete někam schovat a vlastně když ji postavíte třeba někde ve vesnici, tak je to ideální, protože vlastně hráči, jak budou
hrát kolem té farmy, tak ta farma bude fungovat dál a bude brrrr. A bude vám dělat ty ledy. A vy pak přijdete s nějakým silktačem, kompletně to celý takhle sjedete. Bacha na ten, na, abyste si nesjeli bad switch. To se může taky stát. Jinak vlastně už k tomu není co říct, no, ale teďko to zafungovala zadní farma. Tak jo, hele, já jsem rád, že jsem pro vás mohl vytvořit tohleto nový video. Pokud se vám líbilo, dejte prosím like a uvidíme se u dalších videí a ahoj.